Yeah. 11 ráno a já jsem pořád v posteli. Rodiče, ty taky nevstávaj. Telka ta běží už týden bez přestání. V Itálii to prej nedávaj. Mám chuť se hned teď zvednout a jít ven. Jenže máma říká, zůstaň se mnou doma jen. No tak teď mám fakt zkaženej celý den. To snad ne! Úkolů mám ze školy tak na 5 let. To se asi zbláznil celý širej svět. Je fajn propadnout a nic neumět. Karanténa. Růžky, respirátor, dezinfekční pěna. Mezi ke zní měla by být tlustá stěna. Zavřeli se školy, knihovny i kina. Karanténa. Ekonomové prej, že nám spadne měna. Andrej zjistil zase, že má přijít změna. Já spíš řeším, co teď mu je dovolená. Už mi tady z toho všeho asi rychle hrábne. Korona je pořád venku. Šance na přežití nejsou žádné. Netflix, HBO, Amazon, Disney plus, Apple a Hulu. Všechno jsem to projel 100krát. Do rána jsem už týden v kuse vzhůru. Karanténa. Růžky, respirátor, dezinfekční pěna. Mezi každý měla by být tlustá stěna. Zavřeli si školy, knihovny i kina. Ekonomové prej, že nám spadne měna. Andrej zjistil zase, že má přijít změna. Já spíš řeším, co teď moje dovolená.